jet na tu novou látku. Tak, Ale ještě nám tady zbývají ty spalovací turbíny, což je určitě zajímavá technika pro výklad a pro studenty. Určitě to každého zajímá, protože za prvé, spalovací turbína je vlastně základem proudového motoru. My sice proudové motory budeme mít zvláštní přednášku, ale v základ se dá říct. Druhá věc, Brno jako centrum energetického strojírenství v České republice tady má firmy, které vyrábí a vyvíjí spalovací turbíny, takže uplatnění je i přímo v Brně. Tak, takže začneme tím největším, nejlepším, co se dá nabízí, takže jsou to spalovací turbíny firmy Siemens které se používají v tzv. paroplynových elektrárnách. V poslední době se asi o tom hodně mluvilo, protože tím, jak se odchází lo od uhlí, tak a ukázalo se, že slunko v noci nesvítí a v zimě, tak bylo potřeba to něčím nahradit. Jaderné elektrárny se staví strašně dlouho, takže jediný, co se dá rychle postavit, je paroplynová elektrárna. To znamená, kde je základem ta plynová turbína, v zásadě vám stačí tahle turbína a trubka se zemním plynem a už máte elektrárnu. Že jo? Prostě. tak. Takže tahle turbína má výkon 340 MW, účinnost termickou 40 což je srovnatelný s tím spalovacím motorem, takže to není špatný. A v tom paroplynovém cyklu, o kterém se budeme bavit později, protože my ještě neumíme tu páru, takže teď nemůžeme, takže paroplynový cyklus, tam to má 60 z hlediska velikosti tu turbínu můžete srovnat tady s lidmi. Obecně ta spalovací turbína je co do rozměru menší než turbíny parní, to znamená menší než třeba, když jste byli třeba na exkurzi v Dukovanech, tak rozměrově je to menší než ta turbína v Dukovanech, která je parní. Tak... Obecně nasazení těch plynových turbín je pro výkony větší, než, je než, než může udělat spalovací motor. Jo. Tam, kde vám stačí spalovací motor, je lepší použít spalovací motor, protože je levnější. Jo. Ale tam, kde už výkon spalovacího motoru nestačí, tak se použije turbína. Jo. To znamená, pokud mám potřebu udělat malý, malou elektrárnu, typicky bioplynová stanice, tak tam se používají spalovací motory. Jo? Ale když už jdu na velkou elektránu, použiju plynovou turbínu. Cyklus, podle kterého funguje plynová turbína, se jmenuje podle jeho, jejího vynálezce a to je Brightonův cyklus. Jo? je to americký strojní inženýr, vidíte, že je to z 19. století a Druhá varianta ještě turbín je s takzvaným Humphreyho cykle, takže to si porovnáme. No a my si to nakreslíme. Takže, jak, jak funguje taková typická turbína? Mám kompresor. Kompresor se vždycky kreslí takto, proč se kreslí takto? Jakože mám velký objem, který stlačuju, že jo? takže proto ten trouhelník. Jako, jo? Takže do toho přiváním teda čistý vzduch. Jo? Tady jde vzduch. Ten kompresor je na společné řídeli s turbínou. turbína se kreslí zase takto, protože jako expanze, že? Tak, turbína, je to na jednom řídeli, takže logicky, kolik práce teče sem, tak tolik práce teče tam, že jo? To znamená, práce těch dvou strojů musí být stejná, že jo? To není v tom, je to na jednom řídeli. No a protože k tomu z toho chci dělat elektrárnu, tak tady připojím generátor. Jo? No? Výrobu elektřiny. No, takže tady bude to naše A0. No, takže tady jsem přivedl vzduch. No a teď teda já tam musím někde zatopit. že? Jo? To znamená, já tady dám spalovací komory, já tady nakreslím jenom jednu, do ní přivedu ten natlakovaný vzduch a přivedu tam nějakou tryskou palivo. Palivem může být zemní plyn bioplyn, ale tam klidně tam může být ten kerosín, že jo, nebo i benzín, že jo, prostě jakýkoliv palivo, co hoří. Jo, je to, v podstatě komora spalovací. Jo, mohl by tam teoreticky být i nějaký úhelný prach a podobně. Problém je, nemělo by tam být něco, co uvolňuje pevné částice, které by tloukly do těch lopatek jo, té turbíny jo, a poškodily. To znamená, spaliny by měly být čistě plyn, nemůžeme tam spalovat něco, co by nám poškodilo tu turbínu. Jo? Tak většinou těch spalovacích komor bývá víc po vodu, takhle jako umístěny v té turbíně. Vrátíme se zpátky, je to tady vidět, jo? toto jsou ty spalovací komory, jo? tady takhle, řekněme, tak tangenciálně umístěny. Tak, jo? takže takhle nějak to funguje. A teď si to teda s dovolením přeneseme do toho PV diagramu. Já to tady umažu, protože abych měl kde malovat. Takže PV diagram. V tomto případě se většinou maluje PV diagram s tím malým V, s měrným objemem, protože tady vlastně nemám žádným pístem uzavřený objem, takže by bylo problém stanovit, jaký objem myslíme. Tak, a teď když se na ten obrázek podíváme, tak ten z té jedničky do dvojky je to ča, klasický kompresor. Kompresoru je to adiabatický děj, jsme se učili. Takže nakreslím to, co už umíme, kompresor. No, tady mám ten bod 2. A ten, tady vlastně vidíte, že máte průchozí trubku, ve které prochází ten vysoký tlak toho vzduchu a přidává se tam jenom palivo, takže to bude čistě izobarický děj. Není důvod proč by tam vlastně se ten tlak měl zvyšovat, když tam není žádný píst. Že jo? Takže je to čistě izobarický děj. A z té trojky expanduju zase na té turbíně, to znamená, je to opak kompresoru, takže adiabatický děj. No, a teď se dostáváme trošku do problémů, protože kdybychom to chtěli řešit tak, jak víme, tak tady ho sice nasávám, tady teda vypouštím ty spaliny, takže vlastně ten cyklus by se neuzavřel. Jo? Ale aby jsme to mohli modelovat, tak vlastně si jako představíme tak fiktivně, že vlastně ty spaliny zase schladím a posílám sem, takže já to tady tak jakoby uzavřu, jo? že je tady to odvedené teplo k WC. Jo? To znamená, teoreticky by to tak i fungovat mohlo, to znamená, kdybych ty spaliny zase schladil že a přiváděl do kola, tak by to nějak mohlo fungovat, ale je dobré si uvědomit, že vlastně ve skutečnosti je to otevřený cyklus, kde ty spaliny odchází, tady se nasává plyn, ale aby jsme to byli schopni řešit, tak to upravíme do této podoby. Takže vidíme, že ten cyklus je zásadně jiný než ten otův. Místo dvou izochor, tady máme dvě izobary. Jo? Takže úspěch řešení spalovací turbíny je vědět, jak vypadá tenhle obrázek, protože vzorečky a všechno už umíte, že? ale musíte vědět ten obrázek. Tak, takže jdeme odvozovat. Takže za prvé, kompresní poměr by se dal použít, že? ale asi by u té plynové turbíny nebyl moc použitelný z toho pohledu, kde já bych tady odměřoval nějaké objemy. Že jo? Jo, to prostě jako... Nemám jak odměřit. Jo? Takže asi budu hledat nějakou lepší veličinu a tou lepší veličinou je tlakový poměr P2 ku P1, protože přidělat sem tlakoměr, tady mám vzduch na vstupu, přidělám tlakoměr na výstupu, změřím, mám tlakový poměr. Jo? Takže epsilon P, nejdůležitější parametr je tlakový poměr P2 ku P1. Známe, je to parametr kompresoru, učili jsme se to minulý týden. Jo, to znamená, to je ta klíčová vlastnost kompresoru. A když se podíváme na ty přivedené a odvedené tepla, tak vidíme, že jsou vlastně podobné jak u toho OTOVA cyklu, akorát, že místo CV je tam CP. Zase se nám to všechno vykrátí a zjistíte, že termická účinnost Brightonova cyklu neboli plynové spalovací turbíny je závislá pouze na tom tlakovém poměru a kapě. Takže podobný závěr, jak u toho Otova cyklu. Ale pozor, tam to byl kompresní poměr, tady je to tlakový poměr. Úplně jiné čísla. Jo? ale vzoreček velmi podobný. Samozřejmě trochu se to liší tady s tou kapou, ale to už není podstatné. Důležité je teda odpověď. Termická účinnost Brightonova cyklu závisí na kapě a tlakovém poměru. No a teď teda vzniká otázka, když to závisí na tom tlakovém poměru, tak udělejme co nejvyšší tlakový poměr. Vidíte, že v realitě je tady z literatury převzato, že typický tlakový poměr pro plynové turbíny se pohybuje mezi 5 a 20. Jo? Proč je ten rozsah tak široký? Protože vlastně s tím tlakovým poměrem nám roste teplota na vstupu do turbíny. To znamená, nám roste tady ta teplota T3 neboli T max. No? A teď si uvědomte, že tady v ten bod 3, kde je ta nejvyšší teplota, to je teplota, která působí na lopatky té turbíny. Ale na rozdíl od toho spalovacího motoru tam působí trvale. Jo? To znamená, pokud ta turbína se točí a jede, tak ta T3 působí na ty lopatky. To znamená, ty lopatky musí tuto teplotu vydržet týden, měsíc, rok tak dlouho, jak mám životnost té turbíny. Jo, nemůže se to utavit. Z toho plyne, že vlastně já e, vlastně jsou víceméně limitován nějakou teplotou 1600 kelvinů, protože víme, že ocel se taví při nějakých 15 stech, jo, stupněch Celziu. nemůžu jít úplně na hranu, jo, protože už tam předtím je to plastické, takže těch 1600 záleží na materiálech, jo, jako toto. Takže vlastně vidíte, že já pokud dělám nějakou úvahu, že třeba použiju nějakou levnější ocel nebo běžný materiál, nechci prostě utratit moc peněz, tak řeknu, že třeba ta maximální teplota bude dovolená jenom 1000 kelvinů, tak na základě optimalizace, to znamená zase vlastně hledání nejlepšího tlakového poměru, který nepřesáhne těch tisíc kelvinů, zjistím, že optimální tlakový poměr je 8,2. to znamená, vidíte, že i když bych udělal 15, tak to bude horší, když udělám 2, tak to bude taky horší, takže optimum je 8,2 v tomto případě. Takže jenom ta úvaha, že vlastně pro každou maximální teplotu, kterou si stanovím jako technologický parametr, dokážu najít správný tlakový poměr. Jo? Takže tady vidíte zase vykreslenou termickou účinnost. Vidíte, že ten průběh je velmi podobný tomu toho cyklu. Jo? Kdybych tady dole byl napsaný epsilon, tak byste vlastně to nedokázali ani porov, rozlišit od toho a od cyklu. A ten graf napravo vám právě ukazuje, třeba pro tu kapa 1,4, když budu mít tu teplotu 1600 Kelvinů, tak je optimální tlakový poměr 16. Jo? Takže to je zase vykreslení toho obrázku, vzorečku předchozího. Jo? Takže vlastně dá se říct, že pro jakoukoliv maximální teplotu dokáží najít optimální tlakový poměr, který bude mít, ta turbína bude mít největší účinnost. Tak. A vysvětlíme si ten Hampryho cyklus, abyste neodešli z půlce, samozřejmě příští týden si to když tak doladíme. Takže Hampryho cyklus vychází z myšlenky, že já sice mám ten kompresor, zase z toho vyjde ten stlačený vzduch a ten já přivedu do tlakové, do té spalovací komory, ale ta spalovací komora, kde zase přivádím to palivo, který tady, tady prská, má v sobě ventil. To znamená, no, už, to, už to tak nechám, no, je tady ventil, nebo může tady být víc ventilů. Tak, jo, to znamená, když já tam přivedu ten tlakový vzduch, tak ty ventily jsou zavřený, přivedu tam to palivo, zapálí se to, ten tlak roste, až přesáhne nějakou hodnotu, tak se ty ventily otevřou, protože přetlačí to ty pružiny a prskne to na ty lopatky té turbíny. Jo? Takže důsledkem toho je, že vlastně tím, že tady mám ten ventil a mám tady zavřený objem, tak se to chová izochoricky. Takže vlastně tady ten ventil zajistí, že se to spaluje izochoricky. Až to dosáhne toho tlaku 3, tak se automaticky otevře ten ventil a prskne to na tu lopatky té turbíny. Takže ono to má takový pulzační charakter, tahle turbína. Jo? Z hlediska vzorečku vidíte že vlastně je to podobné jak u toho, toho cyklu, takže se ten vzoreček pro tu termickou činnost komplikoval vlastně o ten stupeň zvýšení tlaku, který už známe těch z těch spalovacích motorů. Každopádně vzpomeňte na to, co jsem říkal, že pokud něco přivádím, nebo pokud přivádím teplo izochoricky, že je to účinnější. Takže tohle by vám mělo stačit jako informace, že ho cyklus neboli Humphreyho turbína by byla účinnější nebo je účinnější než Brightonova. Akorát tam musíte mít ty ventily, které musí vydržet ty obrovské teploty a musí fungovat, což se moc nedaří, takže vlastně se v praxi prakticky hamprioturbína turbína nebo Humphreyho cyklus nepoužívá. Jo? Důvod je technologický prostě eh, realizace těch ventilů. Ale abyste, se sam, samozřejmě, ono to tak úplně neplatilo, nebo my se k tomu Humphreyho cyklu dostaneme, ještě u těch leteckých nebo u těch proudových motorů z rakety V1 jo, za druhé světové války, jo, který posílal Hitler na Londýn, jo, byly to takový ty první jak se říkají letadla nebo střely s plochou dráhou letu, tak měli právě Humpryho cyklus v tom pohonu. Jo? Proto byly pověstné takovým bručivým zvukem a podle toho byly slyšet a proto je třeba dokázali ty stíhačky sestřelovat, protože podle zvuku je vlastně vyhledali, jo? protože tenkrát je radary a to všechno bylo na začátku. Jo? Takže Humpryho cyklus dá se skonstruovat, je to účinnější, je to komplikované. Pro vás je důležité, že musíte umět namalovat obrázek, protože u zkoušky dostanete buď Brightonův nebo Amplio Cyklus a nesmíte je zaměnit, jo? pokud to namaluju si špatně, mám špatné výsledky. Tak, tady to vlastně máme teda ukázáno, takže Hamprio cyklus má při stejném tlakovém poměru, tady se omlouvám, mě vypadlo to P, než Brightonův cyklus. To znamená, je potřeba, platí to, co jsem říkal, jo, prostě. zase to můžu porovnávat s tím karnovotovým cyklem. Tak, jak jsme na tom časově, ještě, ještě chvilku. Tak, já se vrátím zpátky, teda pokud se mi to povede. Tak, jedna z myšlenek, která, která se vlastně u těch turbín objevuje, teď už se dostáváme do situace, nebo do věcí, které... Na to nečekejte příklady, jo, teď už se bavíme o, o praxi, ne o tom, co dostanete u zkoušky. Takže e, v praxi se zvyšuje účinnost plynových turbín používáním tzv. regenerace. Z logiky věcí si asi uvědomíte, že z té turbíny odchází poměrně teplé výfukové plyny. A jdou do vzduchu a jsou k ničemu. Maximálně bych si tím mohl topit, že jo, prostě, jo. Takže jedna z myšlenek je, co kdybych toto teplo vzal, a ohřál ten, ten vzduch v tomto místě. To znamená, vezmu odtuď teplo, ne, ne ten plyn, ale teplo, a toto teplo šoupnu sem. Jo? Vidíte to tady, že jsem vzal to teplo a předal jsem ho do toho. Samozřejmě, když ten stlačený vzduch ohřeju, tak on nabíde na objemu. A o to víc roztočí ty lopatky jo? té turbíny. Jo, to znamená, zvyšuje to účinnost. Pozor na to, abys někdo řekl, proč u spalovacího motoru tady dávám chladič a je to lepší. U spalovacího motoru jsou limitován tím objemem. Jo? Prostě, jo? to znamená, musím to dostat do toho válce, takže to potřebuji co nejchladnější. Když to tady vlastně mám rovnou trubku, spalovací komoru, která rovnou, když tady něco zvednu, tak se to hned projeví na té lopatce té turbíny. Takže regenerátor zlepšuje účinnost turbíny. Jo? Další nápad, použít víc kompresorů a mezi těmi kompresory mezi chladič, to znamená více stupňovou kompresi, probírali jsme. Stejně tak můžu použít více stupňovou turbínu, mít tady třeba nějaký dodatečný ohřev a podobně. Jo? To znamená vylepšovat celkově koncept. Toto je další koncept, Dost často se v praxi používají takzvané dvouřídelové turbíny nebo dvouřídelové stroje. Důvod je, když chci odebírat vlastně ten výkon samostatně typický pro pohon vozidla. Typicky toto je schéma vlastně pohonu tanku Ebrems, jako jo, který má vlastně spalovací turbínu pro pohon, takže ta klasická turbína slouží pouze k výrobě, řekněme, těch spalin pro tu turbínu, která pohání převodovku a pásy toho tanku, no? Takže to je, podobně to je i u vrtulníků, no? ale k vrtulníkům se dostaneme ve speciální přednášce. Tak. A v zase, jestli je toto, to se repletu skoro poslední slajda. Takže jenom, abyste věděli srovnání, tady to zpracoval student v rámci bakalářské práce, nějakou statistiku udělal. A vlastně vidíte, jak je to s tím tlakovým poměrem a teplotou, vlastně tou maximální, tou T3, u aktuálně vyráběných turbín, kde ten klasický průmysl, se myslí energetika, a toto se myslí proudové motory. Vidíte, že ta, samozřejmě v tom letectví jsou ty parametry výrazně vyšší, no, výrazně, no jsou větší prostě. Důvod je, že samozřejmě letecký motor e, nám jde o ty parametry hodně, nejde nám jako o životnost tolik, protože se dělá pravidelná údržba, to znamená stačí, když to letadlo vydrží od startu do přistání a pak se dá vždycky zkontrolovat a tak dále, když to, to u toho stacionární elektrárny potřebuje, aby to fungovalo třeba půl roku, rok v chodu. Jo, takže ty parametry obecně jsou nižší. Jo, takže letectví nám roste, je to dáno zejména kvalitnějšími materiály, použití 3D tisků na lopatky a tady další věci, které budeme mít ve speciální přednášce. Jo, tady je teda ukázka takové malé turbíny, 57 MW, což je relativně menší, než jsme si ukazovali. Pokud tahle technika někoho zajímá, doporučuji e, návštěvu, exkurze do teplárny Červený mlín, to je u Bobby centra, jo, jednou do roka minimálně jeden otevřených dveří, dá se na ty turbíny tam podívat. Tak a já si myslím, že Bych příklad, když tak příklad projdeme příští týden, zase z trochu se na to podíváme, aspoň budete mít dotazy. Takže příští týden budeme pokračovat příkladem. Ano, teplo se přivádí při konstantním tlaku. Jo? Takže mám, to, mám první bod zadání výjasněný. Bez tohohle obrázku nic nespočítáte. Jo? Maximální teplota před turbínou. Tak když se dívám na ten cyklus, tak kde asi bude nejmaximální teplota? No, no jasně, že tady. Je? Takže vím, že mám zadaný T3. Převedu na kelvíny, protože to mám ve stupních celzia. Že? Tak, teplota nasání na kompresoru. Tak kde, když je mezi jedničkou a dvojkou kompresor, z hlediska toho vidím adiabatický děj, tak asi sání bude toto. Takže vidím, že v sání kompresoru je teplota T1, zase převedu na kelvíny těch 20 stupňů. Jo? Teď vidím, že mám zadaný stupeň zvýšení tlaku epsilon P, případně když se to označuje P, jo, a je tam šestka, takže já vím, že to je P2 ku P1. Takže znám jenom ten poměr, neznám tlak v hodnotě v bodu P2. Ale čtu dál, barometrický tlak je 960 hektopaskal. Ta turbína nemůže nasávat nic jiného než z barometrického tlaku, takže já znám P1, že je 900, uh, se ztratil, 80 hektopaskal takže znám, znám, P1 a tím pádem znám P2, protože je to epsilon P krát to P1. Takže vlastně znám vlastně i P2. No, takže vlastně vidíte, že, co znáte. No a pokud mám tenhle obrázek, tak znám P4, že? Protože toto je taky P4, Teď vidím ten obrázek. Je? A pokud mám, znám tenhle obrázek, tak vidím, že toto je taky P3. Je? Takže vlastně díky obrázku a tomu, že vím, tak vlastně hned se mě vyjasnilo plno věcí, které, které mám počítat. Jo? To znamená, toto je základní rozbor, který si musíte u každého příkladu na cykli udělat obrázek a rozepsat si, co vlastně máte zadaný. A teď už jdu vlastně na řešení, to znamená přivedené teplo. No, tak QH... Není nic jiného než Q2,3 a to je izobarický děj. A izobarický děj má teplo CP T3 minus T2. A kdybych chtěl spočítat velké Q, tak bych vlastně v tomto případě, protože je tam zadaný kilogramy za sekundu, tak můžu počítat velké Q s tečkou, takže tady dám M s tečkou krát malé QH, takže to, mám zadaný. Že? Tak, a když se podíváte na ten, na ten vzorec pro to teplo, tak vidíte, že neznáte T2. Takže teď je příležitost použít adiabatický děj. Je? A tam máte rovnicí samozřejmě P1 krát V1, to celé Jsem jenom na kapa, se mě P2 krát V2 na kapa, což asi úplně ne. sice je dobrý, ale to nám úplně nepomůže, protože v tom nemám teplotu, takže musíte použít ten vzoreček, který jsme si uváděli s tím P1 lomeno P2 se rovná T1 lomeno T2 na kapa minus 1 lomeno kapa, že jo? Prostě, který máte v té tabulce vzorců ke zkoušce. Jo? Takže, ale v zásadě i z tohohle rovnice, kdybyste do toho implementovali stavovou rovnici, tak tomu dospějete, ale říkám, vzorečky máte k dispozici. No a jdeme na odvedené teplo. Odvedené teplo QC. Kouknu na to, je to Q4.1. Je jasný, že to zase bude CP. T1 minus T4. A T1 mám zadanou. Mám zadanou. Té čtverku spočítám z podobné rovnice. Že? Tak, a teď ještě jediný, co jsem tam ne, vlastně by někdo mohl říct, že neznáte tu hodnotu toho CP. To znamená, v tomto případě tady v tom zadání se dívám, ideální oběh proces práce s při konstantní tlaku, stupeň zvýšení, hmotnostní to vypočítá je tak tady není zadaný ten plyn, což by samozřejmě nešlo spočítat, takže to CP byste buď zostali zadaný, anebo by tam bylo řečený, o jaký plyn se jedná, abyste si ho mohli najít v tabulce. Tak, no a, vy, a vlastně, když odečtete ty dvě kvěčka velké, tady ještě samozřejmě to QC s tečkou, stejně tak, tak vám vyjde ten výkon, že jo? to znamená QH minus QC. Vím, že QC vyjde záporně, takže si ho dám do absolutní hodnoty a mám to. Jo, takže v zásadě to už jsou aplikace jenom jednotlivých vzorečků pro jednotlivé děje, ale musím vždycky začít tím obrázkem. Jo? Takže to je návod a ukážeme si Dneska ještě nějak zhrneme ty cykly v tomto duchu. No a podívejme se na trošku zajímavější příklad, abyste taky si uvědomili, že i to, co e, málo umíte, tak se dá použít i pro počítání třeba trošku složitějších strojů. Takže proveďte výpočet vrtulníkového turbokompresorového motoru General Electric T700 pro vrtulníky Hawk, ale oni prakticky podobný motor. Mají i Apače. Podle obrázku motor obsahuje dvě turbíny s nezávislými hřídely. To znamená, je to takzvaný dvouhřídelová turbína, to znamená e, ideální pro pohon vrtulníku. Vysokotlaká turbína je spojena s kompresorem, to znamená, jedna turbína pohání kompresor a nízká tla, nízkotlaká pohání rotor vrtulníku. Jo, stanovte výstupní výkon motoru a jeho termickou účinnost a tak dále. Jo. To znamená, budeme, tady je to teda napsáno správně, že je tady napsaný, pro co to máte počítat, pro suchý vzduch. Tak, Takže pro zajímavost teda obrázek motoru, to znamená, vidíte vlastně tady vlastně tu jednu turbínu, a vidíte tady tu druhou turbínu, která je na jiném hřídeli, právě díky tomu, aby to mělo lepší momentovou charakteristiku. Takže vlastně, my jsme si minulý týden ukazovali, a tady vlastně to, co máme na obrázku, je vlastně ta vysokotlaká turbína s tím kompresorem, to znamená, je to nějaký takzvaný generátor plynů, a ty plyny pohání už tu samostatnou turbínu, která vlastně pohání ten vrtulník. Když se podíváte tady, teda v tomto případě máte TS diagram, ale kdybychom to udělali k tomu, že to teď nemám to smazaný, tak ať to nemusím hned mazat, tak v zásadě tady toto máte rozdělené na tu jednu turbínu a na tu druhou turbínu. Jo? Takže vlastně jediný rozdíl je v tom, že vlastně ta čára se rozdělí na dvě turbíny, ale to znamená, přibýde tam tady tenhle bodík navíc, jo, což, běžný, což normálně při počítání nebudete dělat, ale tady A. Tady v tenhle obrázek zároveň slouží k tomu, že máte zadaný ty parametry a to, co můžete spočítat. Jo? A tady, máme, tady to máme spočítáno, já myslím, že je to všechno, takže vidíte, že vlastně ten výpočet je zase jenom ty vzorečky, které tady vidíte, včetně toho vzorečku pro Výpočet toho tlaku, tak jak, jsme, jak jsem to tady říkal, a může vás třeba zaujmout, že výkon takovéhoto vrtulníkového motoru je přibližně 1,6 MW, takže jako mít představu o tom výkonu prostě těch proudových motorů, že je to někde jinde než spalovací motor. Ale dokážete i motor z vrtulníku ze vzorečky, které už znáte, spočítat, není tam nic. Nového. Vždycky je akorát potřeba mít ten obrázek. Jo? Takže to je z hlediska spalovacích turbín. My se samozřejmě k proudovým motorům dostaneme ve speciální přednášce i s dalšími příklady, takže v zásadě to budete mít zopakování. Výhoda je, že právě ty ideální plyny si zopakujeme ještě za pár týdnů, ale teď si uděláme nějaké takové zhrnutí než se pustíme do té nové látky. Tak, takže ještě jednou zdůraznuju, že základem počítání příkladů tady na ty ideální plyny, protože prakticky většina těch příkladů, které můžete očekávat u zkoušky, jsou cykly, a vlastně obecně z hlediska počítání čehokoliv v praxi a v životě se vždycky to bude týkat spíš cyklů. To znamená, nemá samozřejmě to, co jsme měli nějaké jednoduché stlačení nebo něco, to většinou eh, není, není předmětem žádných řešení, takže většinou se řeší nějaký kompresor, něco řešíte nějaký konkrétní zařízení, jo? až budete pracovat eh, v praxi. Takže ne, neučíte se samozřejmě pro zkoušku, učíte se proto, abyste. S se tím mohli živit. Že? Tak, se vrátím někde sem. Takže pojďme, my jsme začali cykly řešit s kompresorem. Takže připomeňme si kompresor. Takže kompresor měl své specifika, protože vlastně jako jediný je ten stroj poháněný, takže vlastně ten cyklus bude obrácený. Jo? A u toho kompresoru vlastně není úplně tak klíčové počítat nějaké přivedené, odvedené tepla a podobně, protože vlastně přivádím tu práci, v tomto případě tady to A0, jo, což je ekvivalentní A technické, 1, 2 tak vlastně z tohoto pohledu vlastně hlavním cílem je teda spočítat tu práci. Nic, není to teda tak úplně pravý cyklus, jak si budeme ukazovat vše ostatní. Jo? Tak, takže ještě bych jednou zúraznil, toto je mínus. Tak, takže to, to, byl jediný poháněný stroj, který jsme se naučili. Takže tede, a teď jdeme na ty pracovní stroje. Takže první cyklus, který jsme se naučili, je spalovací motor zážehový neboli otův cyklus. Jo? Adiabata, izochora, adiabata, izochora, případně když je to čtyřdový motor, tak je tady dvakrát izobara. Vždycky ideální namalovat šipky, očíslovat, přidat si v tomto přidat si QH, přidat si QC, jež, to dělám všechno stejně, QC, napsat si A0. Takže v okamžiku zase, když budu mít dodaný příklad, z kterého pochopím, že se jedná o tu v cyklus nebo zážehový motor, tak nás si, začnu tím, že si namaluju tento obrázek. A pak si z toho při zadání vycucám ty čísla pro ty jednotlivé body a ty body, které jsem našel, nebo kde to mám zadané, tak si třeba tím kroužkem označím, nebo abych měl jasno, co mám, co mám zadaný a co mám spočítat. Vždycky je ten příklad zadaný tak, aby z toho, co je zadané, šlo do počítače ostatní. Jo? Nemůže se stát, že by v zadání něco chybělo a museli byste něco vymyslet. Jo? Protože je dobré si vždycky uvědomit, že když vám někdo zadá objem... V bodě 2, tak vám ho zadal zároveň ve 3. Na základě toho obrázku vidím, že tady jsou stejné objemy jo? a podobně. To znamená, vždycky z toho obrázku dokážu zjistit další informace. Jo? Tak, Takže mám jasně definovaný O2 v cyklus. Takže já to tady napíšu. O to. Tak, A teď uděláme variantu stejnou a. Zadání by zníl cyklus. Takže zase dvě adiabaty. A jedna izobara a případně teda, pokud by to byl čtyřdobý motor v zadání, tak je, jsou tady navíc ty dvě izobary dole. A zase vidím, že přivedené teplo je takhle z vrchu, odvedené je takto. U tohoto příkladu je bezva, že když třeba mám zadanou nejvyšší teplotu, tak vím, že je to třeba tadle hned, že to vidím z toho obrázku. Jo, vím, že to, ten tlak P3 bude rovný jako P2, zase mi to ušetří nějakou, nějaké počítání a tak dále. Jo. Takže a zase mám kladnou práci a nula. Prostě vím, že je to kladné. Tak, takže mám dýzlu v cyklus. No a kdo bude smolář, tak dostane savatu v cyklus, protože ten má v obod víc, takže tam nepatrně víc výpočtů. Takže vlastně skombinujeme. takže tady napíšu na nakreslím. Na, na sabata, A jak jsem říkal, je to vlastně kombinace těch dvou cyklů, které už máte tady, vlastně nám přibíde bod 5, nebo on přibíde spíš bod 4, takže přibyl nám tam jeden bodík, mám o jeden cyklus víc, takže tenhle, tenhle příklad je samozřejmě komplikovaný tím, že tady asi nebo ne, asi, ale určitě budete muset dostat víc informací, protože budete muset znát poměr mezi těmi dvěmi čarami, kolik toho tepla bude takto, kolik tepla bude izobarický. To znamená, buď dostanete zadanou hodnotu P3T3 a tak dále. To znamená, musíte tam dostat nějakých víc informací, abyste byli schopni dopočítat ten další bod. Ale základ je prostě, když uslyším. Eh, sa, -ba -t tak vím, že je to v cyklus. Samozřejmě všechno může být zadáno jinak. Že jo? Tady může být řečeno eh, zážehový spalovací motor, může tady být řečeno eh, motor s přívodem tepla izochorickým, jo? tady může být řečeno motor s přívodem izobarickým, tady může být řečeno motor s kombinovaným přívodem tepla. To znamená, je potřeba umět, to z toho textu vyčíst. No a zbývají nám poslední dva, které jsme si vlastně dneska jeden teda ukázali, to znamená, máme tu spalovací turbínu s tím Brightonovým cyklem, vidíme, že ten obrázek je teď troš, se liší spíš v té spodní části, že jinak by někdo mohl říct, že je to diesel, tak zase. No. Takže zase mám všechny informace, které potřebuju v tom obrázku. A poslední, kdo bude zase, řekněme, mít štěstí na Hampryho cyklus, tak ten Hampryho cyklus z hlediska malování se maluje tak blbě, protože je to izochorický tady tenhle bod, takže jedna, dva, tři, čtyři. Z hlediska pracnosti výpočtu je to srovnatelný s tím Hampriho cyklusem. Je to srovnatelný s tím Brightonovým cyklem. Takže všechny ty e, příklady vyřešíte na základě namalování PV diagramu. To je prostě základ. Pokud se vám poplete Humphreyho cyklus s otovým cyklem, tak sice něco spočítáte, ale bohužel výsledek nebude uznán. Jo, prostě. jo, to znamená, je potřeba trefit správný obrázek. Jo, e, nic víc vás nečeká, jenom bych připomněl, že samozřejmě život je daleko pestřejší, takže mohli bychom povástit ještě Ericksonův cyklus, Millerův cyklus, Atkinsonův cyklus. Jo? Prostě v těch turbínách a spalovacích motorech se provozuje daleko víc cyklů, udělali jsme jenom výběr a z toho bychom teda ještě mohli jako pro budoucnost v zásadě si říct, že tenhle cyklus prakticky se nevyskytuje v praxi, že? A tenhle cyklus, pokud teda pominu nějaké speciálnosti, nějaké proudové motory, které se používají spíš jako hračky, anebo tak se taky vlastně z praxi nepoužívají. Jo? Takže v zásadě největší použití je Oto, Sabat a Brighton. A samozřejmě teď my jsme si navíc vysvětlovali cyklus přeplňovaného motoru. U zkoušky přeplňovaný motor nedávám samozřejmě, protože zase už je to moc na výpočty. Takže přeplňovaný motor tady můžu, namalovat jen tak pro zajímavost, takže kdybychom jsme teda pro, pro zajímavost z toho otu změnili na otu s turbodmichadlem, tak vlastně by se stalo tady toto, že bych teda přiváděl ten tlak při vyšším tlaku, díky tomu by se to dostalo výš, Věl bych snad i mimo tabulí, ale už tam víc nemám, tak nebudu malovat po stěně. Takže ten cyklus by se takhle posunul směrem nahoru a ty dvě čáry by se rozešly. Že jo? Takže by to vypadalo takto. Jo, ale jak říkám, s tím to si schovejte jenom do teoretické části zkoušky. Na počítání příkladu to neočekávejte. Takže no a u každého příkladu je vždycky povinnost i nakreslit TS diagram. Takže ještě v rychlosti, jo, ne, nikdy není na dopakování. já to TS popíšu jenom tady u toho prvního, u těch ostatních, protože tady mám málo místa, tak udělám jenom osy. Takže já k tomu ještě domaluju osy, ty TS diagramy. A teda připomínám, že zase vždycky začnu tou jedničkou a vycházím z té základní myšlenky, co je křivé, to je rovné. Takže komprese z jedničky do dvojky, co je rovné, to je křivé izochora, k expanze izochora. Jo? Takže mám TS diagram toho OTY. tady teda ta čára bude mín strmá, ale v mém i vašem obrázku na papíru to nikdo nepozná, akorát tyhle čáry by měly být jakoby souběžné, když to tady by neměly být souběžné, že tady by měla vypadat jinak než ta spodní, tři, čtyři. Tady nám přibíde ten bodík navíc, takže to bude tak. Tady nám přibíde ta trojka. Tak, no máme 4, 5, 1, 2. v cyklus e, máme zase adiabatu a dvě e, izobary, takže zase v zásadě e, to vypadá stejně jako o to, akorát ta čára bude jinak skloněná a tady, e, tady vlastně zase mám izochoru, a tady mám izobaru, jo, takže takhle nějak. Mám už tady málo místa. Jo, takže o to, ty TS diagramy nejsou problém, ale primárně se naučím PV diagram a pak si z toho jenom odvodím ten TS diagram. TS diagram pro ty výpočty nepotřebujete, jo? takže pro, pro výpočet vám ten TS diagram s ničím nepomůže. Jo? Opakem, za chvíli se bude učit něco nového, budeme se učit vodní párov a tam to bude přesně naopak. Tam primární diagram bude TS a PV, po vás ani nikdo nebude chtít. Jo, takže v oblasti, kde dneska končíme, tak máme tady tyhle cykly a toto e, názvosloví a to srovnání prostě si berte jako takový základní výstup tady z téhle e, přednášky, jo? Kdo se ztratí v názvech, ztratí se i při řešení problematiky. Jo? Samozřejmě vždycky musíte umět, ještě tu informaci ještě říkám, zážehový, vznětový motor, e, plynová turbína nebo proudový motor. Jo? To, to je prostě ten základ. <třed>